Já bych vám teď na závěr této pohádkové výstavy přečetla jeden takový pohádkový vánoční příběh. Spejbl, Karšpárek a Burbínek seděli pěkně kolem kamen a najednou si vzpomněli, že už je nedaleko do Vánoc. Kašpárek se podíval do kalendáře a vykřikl: Jemináčku, za 3 dny už je štědrý večer, už abychom začali s přípravami. A taky začali. Hned 2. dne z rána poslal Kašpárek z Fejbla, aby šel nakoupit ryb. Nač bych chodil na trh, pravil z Fejbl. Ryby si můžeme koupit v krámě. Já si koupím zavináče a vám přinesu olejovky. Hurbínek však jej opravil. Ale tatí, na Vánoce musí být i pořádný kapr. Uděláme si jej na černo i osmažíme. Pro mne, za mne třeba na zelenou, broukal Spejbl, jen kdybych nemusel až do města. Ale nic naplat, musel. Vybral kapra, nandal do síťky a šel domů. Za městem, poněvadž byla zima, ubíhal s kaprem kratší cestou podél potoka a liboval si, jak je kapr hodný, že ani nekňučí. Když přijde k mostu, najednou kapr sebou začne v síťce házet a tlamičku otvírat. Chudínko, lituje ho Spejbl, ty máš jistě žízeň, že tu tlamičku pořád otvíráš. Víš co, já tě na chvíli pustím do vody, napij se do syta. A hle, tu ještě zela díra do ledu, jak byl do ní nedávno spadl. Vyňal kapra ze síťky a povídá, aby se ve vodě nezatoulal a strčil jej do ní. Toť se ví, kapr vesele mrskl ocáskem a už byl ten tam. A Spejbl čekal a čekal, volal a zlobil se. Kapr se však nevracel. Možná povídá, že našel někde jinou díru a už dávno doplaval domů napřed. Půjdu za ním. Kašpárek zrovna pletl vánočky a když viděl Spejbla, spustil. Kde máš kapra? Snad ti cestou nelekl. A vidíš, pravil Spejbl, to máš pravdu. Kapr se asi něčeho lekl a uplaval. Kašpárek huboval a Spejbl musel znovu do města pro novou rybu. Vánočky byly upečený, ryba usmažená, koleda uchystána a Hurbínek s Kašpárkem chystali stromeček. Ozdobili jej cukrovým a zlatými ořechy i červenými jablíčky, dali na ní svíčičky a stříbrné řetězy a potom se radili, co komu podarují. Spejbl zatím seděl ve svém pokojíku a také chystal překvapení. A tak nadešel krásný štědrý večer. Hurbínek sedí mezi svými poklady a neví, co by dříve popadlo. Jen si ty dárky dobře prohlédněte a až budete hotoví, podívejte se, co dostal Kašpárek. A Spejbl ani ten nevyšel s prázdnou. Čarodějnice mu poslala koště, čertí pytel uhlí, Kašpárek mu dal klapky na uši, aby mu nebylo zima, a Hurbínek mu koupil za poslední peníze překrásně vyšívané trepky. A co ty s nám dal? Ptal se Kašpárek. Každému jsem přichystal nějaké překvapení, pravil Spejbl a záhadně se usmíval. Tebe, Kašpárku, jsem se onehdy ptal, co ti asi dám k Vánocům, a ty jsi řekl, že možná starou bačkoru. A vidíš, já splním každé tvé přání a proto ti věnuji tuto starou bačkoru. A co mě, tatí? Ptal se Hurbínek. Dlouho jsem uvažoval, čím bych tě potěšil. A tak ti tady nesu provázek. Kup si k němu dřevěného koníka a budeš mít pěknou hračku. Kašpárek ani Hurbínek nebyli potěšení, však to Spejbl hned na nich poznal. Abyste neřekli, přichystal jsem vám ještě jedno překvapení. Hleďte. A už vytáhl z kapsy prskavku černou jako uhel.
To se podívejte, povídal, jaká je to krásná zábava. Tadyhle na konci ji připálím a za chvíli to uvidíte. Připálil prskavku, ale ona nic. Tak ji připálil ještě jednou, ale prskavka pořád nic. To je divné, pravil a strčil nos až k ní. Musím jí prohlédnout, co jí schází. Ale v tom prsk, bum, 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 prskavka se vzněla, zasršely z ní hvězdy, spejblovi rovnou do obličeje, že se lekl a natáhl se jak dlouhý, tak široký. Ale zatím už svíčičky dohořívaly i museli je pozhasínat a potom si sedli kolem stolu, louskali ořechy, chroupali cukroví, loupali jablka a lili olovo. Ale to už byla půlnoc. Pastýř zatroubil a zvony zazněly, Kašpárek a Hurbínek i Spejbl vzali lucerny a šli závějemi na půlnoční. A já vám všem přeju, abyste prožili opravdu krásné pohádkové Vánoce. Děkuji. Já bych vám chtěla přečíst, co jsem napsala do této kroniky. Dnešní 13. výstavu, kterou končíme, jsem si představovala, že by mohla zaujmout nejen děti malé, ale tak říkajíc i dospělé. Možná si zavzpomínají na hračky, které doprovázely jejich dětství a vykouzlily nejednu jiskřičku radosti. Svým způsobem provedení je neobvyklá a mohla zaujmout a být i zajímavá. Kromě množství hraček nabízela k vidění i strojové vyšívání, které se u nás ještě nikdy nevystavovalo. Také nové zdobení takzvaným kvílinkem a pletení hvězdiček, které se ženy naučily v tomto roce v klubu seniorů. Upoutat také mohly betlémy, perničky, háčkování, patchworkové obrazy, pletení z papíru, květinové dekorace a mnoho jiných zajímavostí. Chtěla bych upřímně poděkovat všem, kteří se na přípravě dnešní výstavy podíleli. Bylo jich 35 z Drásova, Všechovic, Malhostovic, Kuřimi a České. A jako odpověď na pisatele z minulého roku bych vám závěrem ráda přečetla jeho přání v kronice, které nás docela potěšilo. V ledničce jsou 4 těsta, ale do Drásova je cesta. Prohlídkou mi mysl klesá, srdce nade vším plesá. Mysl mi klesá závistí, když vidím krásu ze šustí. Ruce mi toto nesvedou a tak se jenom koukám. Chybí tu někdo s koledou a já přeji holkám krásné a tiché Vánoce a radosti z práce. Uvidíme se po roce? Já myslím, že zase. A teď zpět domů je cesta, čekají ta 4 těsta. Děkujeme za pěkný zážitek. I já se připojuji k tomuto gratulování a přeji všem krásné a pokojné Vánoce, hodně zdraví v novém roce a děkuji opravdu všem, kdo pomáhali.